Dobrý den, vítejte u našeho regálu. Tohle jsou přesně naše regály, dobrý den. Co si dáme, počkej. Ano, máme tohle jsou naše regály. Opravdu tohle, nic moc. Můžeme si koupit 2 snickersky za 26 korun. No jo. Petro Henčicová. Tak co si dáme? Víš, že bys neměl. Pepík by byl naštvaný, kdyby mě to viděl, ale to nevadí, co si koupíme? Selo, jdem do toho. No. To mi nejde na tvoje. Za našima 26 korun si opravdu musíme dávat pozor na to, co vybereme. Je mi to líto, ale opravdu musíme vybrat. Počkej, tak najdeme něco za 12 korun. Tatranka za 9 za 8. Bože. Za 9. Horolka za 9. To mi chutná. Ale ty mám na pokoji 3. Sakra, o 2 koruny nevyjde Milka. Vidíte? A já už na to mám. Zlaté polomáče, za 14 korun. No tak ale to je ceně docela tučný. Já si vezmu, já chci tohle. Ale ono je to malý a stojí to 12 korun. To je jedno, já to chci. Ale 12 minus 26 korun. 14, že jo? Ještě si můžu koupit něco za 14. Já chci tohle za 7. A na to mám 2. No tak to si kupuju tohle. Tak, personál. Personál je poněkud vypasen. Dobrý den. Mám velký, no. Děkuji. Jdeme. Náš velký nákup. Ježiš, a víš, že tady nálevka sem. Náš velký nákup se poněkud vydařil. Ano. Jdeme na procházku, ne? Jdeme na procházku. Hav! Fouká, vítr opravdu fouká. A severní vítr je krutý, šabadabada, počítej, lásko má s tím. Co jestli víme? Co jste nám chtěla říct, paní Henčicová? Jdu roztleskat to! Paní Somáková. Teda, slečno, omlouvám se. Slečno, zadencujte nám. Kozáčka, To je kozáček, tam to byl kankán, ale nevadí. Tohle si děláme vždycky ty. Charleston, a jedem. Tupě zíra. Jedem. Jo, jdem